Ahoj, já ti tady našeho Farlogu. Dneska jsme začali hnojit poslední pole, co máme letos hnojit. Poslední hnoj po pšenici. Takže... Trošku... Trošku víc nám napršelo, včera jsme teda nehnojili chvilku, jelikož tady nehnul nikdo. Protože to je ještě spodmítaný, že jo, ta pšenice je ještě spodmítaný. Stejně nikdo nehnul, tak jsme to rychle na dnešek. A dneska už to taky jak jde, no. Ale je to taková prasiče, tady je furt, no. Hej, šulin, vole. Jinak se omlouvám, že nebyl Farlog minulý týden, nebo že to nebylo v neděli. Ale tady furt nějaký komplikace, co se týče rozmetadel. Takže jsem nějak na to ani neměl čas nějak natočit, ale dneska vám to natočím znova. A doufám, že vám to bude líbit. Ještě jednu dělám prdnu. Jinak byli jsme v Hanoveru. Na agritechnice. Tak vám taky o tom něco řeknu. Jestli nechcete, určitě chcete, že jo, jestli já se tam nebudu. A jak jsem řekl, už tohle je poslední pole, co budeme hnojit. Pak by se ještě měli teda hnojit nějaké lunky. Nějaké hnojiště by se ještě mělo dodělat. Ale tohle jakože více mě to z těch posledních polí, no. A zrovna to s nějak moc nestíháme, takže oni tohle dobou jsme měli hotovo. A nevadí. Už jsme včera dělali nějaký úpravy ve družstvě, jsme ještě ořezávali nějaký stromy, větve jsme tam trošku to vyčistili, aby to bylo pěkný. Fasádu jsme dělali novou na váze, je to nové jatřený, okna nám jsou nový. Ještě se to teda musí vevnitř vybílit, dát nový lino a bude to jak v ředitelně. To bude mít pořádnou váhu. Aspoň to vypadá hezky. Abych se vrátil k té agritechnice, tak jsem vyhrál lístky díky Strom Praha na skupině Žně živě. Na což moc děkuji Jirkovi Ptáčníkovi, že jsem měl tu možnost i na tu agritechniku. Původně jsem tam jel s Pavlem Koutným na dva dny, z neděle, pondělí, ale Pavel musel pracovně do zahraničí, takže jsem nakonec myslel, že nepojedu vůbec, ale pak ještě se ozval kámo, že by jel, že by vzal auto, že bychom jeli prostě v pondělí v noci a zase bychom přijeli v pondělí v noci. Tak jo, tak. No, tak jsme v půl jedný, jak jsem vyrazil domů k němu a vyrazili jsme do Hanoveru. Bylo to přes 600 km. To je docela rychle, jako po tom Německu, tam jsou ty dálnice, že jo, tam je to paráda. Krát pár omezení těch 120, co tam mají občas. Jinak bude bomba, jako tam se jede parádně. No, můžeš. A tak jsme ještě před asi 100 km před Hanoverem si dali ještě pauzu. Aby se trošku... říkáš. Přesně. Ještě jsme si dali pauzu, aby si trošku Martě odpočinul. Protože to řídil celou dobu on, neměl asi potřebu střídat. Tak jsme dojeli. Tak jsme zaparkovali, že do toho velkých parkovišť. A šli jsme do toho agritechniku a jako masakr. My jsme prošli 16 km, jsem už ušel, co jsem koukal, a stejně jsem to všechno neprošel. Jo, takže je to minimálně na ty dva dny, to je určitě minimálně na ty dva dny, protože tam toho je tolik, že když se u něčeho si zastavit, kvůr natočit nebo nafotit, čekáš, než ty lidi prostě přijdou.
Tak je to minimálně prostě na ty dva dny, no. A Kochanovští. A bylo tam neskutečné techniky, co prostě člověk ani na těch, na tom Techagru ani nevidí. Ty, jak už tě, tak tam jsou ty čínské značky nebo nějaký z Ruska. Jsou prostě hodně značek hrozně strojů, co na, na tom Techagru není. A byla to hrozná paráda, jako. I když jsem to neprošel vše, ale prostě stánek, John Deere, Case, Holland, Steyr. To měli fakt pěkný stánky, ještě Bednar měl pěkný stánky. O stánek, tak. A bylo to fakt paráda. Všichni mi napište do komentářů, kdo z vás byl fakt na Agritechnice, jak se vám to líbilo. Koukám, no, že je nějaký, že už se mu nějak moc nechce do toho kopce. Takže všichni mi napište, jestli vám to líbilo. Ano, je to naivní jezdit 600 km prostě fotit traktory, který stojí prostě a... Ale na ten zážitek to bylo para, ten zážitek to stojalo. A bylo to super. Já si myslím, že to byla paráda. I kámoš ten byl prostě na to vždycky chtěl jet. A byl z toho úplně šťastný, jako paráda, jo, bomba. Takže... Tam jsme byli od 9 do 5:30 nebo nějak do 5 a pak jsme už jeli, protože už tam bylo nějaký blbý světlo. Jako měli to hezky nasvícený, ale už jsme nějaký byli takový utáhaný, protože to jak člověk furt chodí. Ono tam sice rozváží autobusy, ale my jsme ani, já jsem se ani blbec nezjistil, kde jaký stán, kde jaký značky budou, takže to bylo ještě další mínus. Že jsme museli furt chodit zjišťovat, co kde je. Takže... bylo takový... Ale jsem se podíval do stánku GCB teda. Tam vlastně měli ty nový modely manipulátorů a kloubových nakladačů. Tak jsem se na to koukal. Konečně jsem se do toho sedl. Do těch nových a co se týče designu, tak jako bomba. Je tam i dost věcí, které mě překvapily, které třeba co se týče praktičnosti, tak se mi to líbilo. Co se týče otlakování třeba hadic zvenku, jo, co se mi líbí. Že furt líst dovnitř, to je takový nic moc. No. Manitou už to má, myslím díl, nějakou dobu už to má manitou. Že si odlakuje žadice vepředu, tady venku. A to mi na tomhle třeba chybí, no, že třeba musí furt chodit třeba dovnitř, když potřebuje odlakovat žadici, tak musí jít sem dovnitř a zmáčnout si tady to tlačítko. Co tam bylo dál? A na burgery my jsme tam byli, to jsem možná ani neviděl, ale... Pak tam byly různý ty Rostelmaš, tam byly Kirovec, že ano, Versaly, teď nevím, jak se přesně jmenuje, teda říká, abych to nějak řekl nějak blbě, tak mě opravte. A prostě hrozně mnoho značek, jo, hrozně prostě bomba. A vlastně ještě jsme se tam potkali s Czech Farmy, s Johnny Urbanem, s Tomášem Kupečkem a ještě s jeho kamošem, jejich kamošema. A prostě bomba, jako užitej den, jako nadmíru užitej den. Myslím si, že na ten zážitek to stálo, ale minimálně na dva dny, no. Aby to člověk v klidu si prošel třeba, aby jeden den si vyložený, aby... Protože my jsme už pak běhali třeba od Case do John Deere a máš to třeba přes 5-6 hal, jo, takže než to projdeš. Takže třeba fakt na ty dva dny prostě v klidu si to projít, natočit si to a prostě ten den prostě věnovat tomu natáčení, v klidu si to fakt projít a druhý den třeba dotočit si nějaký zbytek nebo a pak už to nafotit prostě, jo.
což mě třeba mrzí, ale furt lepší aspoň na ten jeden den vidět to, něco málo si natočit, sice žádný fotky nemám. Žádný fotky moc nemám, ale aspoň nějaký videa. Video vznikne ve spolupráci s Czech Farming, že mi ještě propůjčí nějaký záběry, protože já tam toho tolik nemám, za což mu děkuju. A odkaz na Agritechniku od Johnnyho vám dám do popisku, ještě vlastně bude tady nahoře, tak tam, když si kliknete, tak tam bude. A kam jedeš, tyho vodu? Kouká se na ty ohlasy, co jsme se bavili ohledně těch mixů, tak tam jsou celkem ohlasy kladný, že by vás to zajímalo, protože jsem rád. Uvidím, kdy začnu aplikovat, možná až po novém roce, protože ještě tam mám nějaké věci, které bych chtěl doladit, nějak ještě to vymýšlím, jak by to mohlo být, aby to nebylo furt jenom o tom, že tady bude pohled z řidiče. Ale uvidíme, no. Někdy budou ty fanok, kde se prostě tomu člověk nevyhne a někdy prostě bude možnost něco natočit i třeba zvenku nebo dronem. Už ještě řeším novýho drona, protože Phantom je takovej, co se týče jsem tak takový méně skladnej, tak právě řeším ještě jinýho drona, ale jelikož, nebo poněvadž ještě dělám plesy, natáčím plesy svatby, tak ještě řeším k tomu nějaký věci, co se týče objektivů a těch dalších věcí. Takže uvidím, co pořídit dřív. No. Jinak je hlavně díky vám. Díky vám se zakoupí ta technika, protože sledujete moji tvorbu. A mám z toho určitý zisk, takže je to i díky vám. Díky vám se ta technika rozšiřuje, zlepšuje se a moc vám děkuji. A pokud si fanoušek zemědělství a rád nosíš třeba trička s zemědělskou tématikou, tak určitě navštiv stránku www.farmfan.cz a určitě jdeš tam různý druhý triček, jsou tam i koštěle, mikiny, nálepky s zemědělskou tematikou. Takže určitě, pokud chceš třeba někoho potěšit, kámoše nebo něco fáno, co mu koupit, tak určitě běž na stránku FarmFan a určitě se tam vybereš. Myslím, že to je pro každého, tam je něco. Já sám tam tu mám dvě trička, které mi byly mi propůjčený. Takže určitě tam na tu stránku běž a vyber si nějaký pěkný tričko. Taky máme časík. Tak. Ten tam zapadne. Asi se netáhnout pomalu. Nebudem ho tahat. Ale když tam jedeš, tak se jí zeptej na ty busty, jestli nám je upečou, jo? Dobrá. jak by řekl náš mechanizátor, jdeme do finále. Tak to říká on. Tam je začali kochanáci vodat. O louku. My taky budeme obnovat nějaký louky letos. Asi já nevím, tam jsou dvě nebo tři louky. Asi aby se trošku srovnali, protože některé louky jsou fakt jako moc rostou. Stejně dá se potom jezdit.
A už jede další kochanovský. Stapiu. No tomuhle to moc nejede. Ty tupláky se zaříznou. Nabalí se mu před to a do toho bahnu a moc mu to nechce v tomhle to, no. A ještě ty, že nemá moc pěkný vzorky už na mě. Z 7220 KCH Magnum, ty nejstarší Magnumy, starý Magnumy. S tím, že mi vše drží, takový držák. Držáci, no. Tohle to už je jaký, tyjo. Tady je od roku, myslím, 27, tohle ten Holand. To bylo z nějakých, myslím, že bylo, říkali, to bylo v Německu, v nějakých technických službách. Takže, takový, no, už to má svoje za sebou, no. Puma Lakita už taky taková, je to. No tak, která mašina se nesere, že když to řeknu tak prostě naplnou. Každá mašina má něco, no. Hlavně tyhle rozmetadla se na teď Mercedou. To je teda něco. Ty rozmetadla. Ale tak. To už to tady už bylo, když ještě nejsem se naradil, takže oni už na to mají právo, tyhle rozmetadla. Trošku. Tyhle rozmetadla už na to mají právo. Musí chvilku vždycky odpočinout. Dílně. Tak. Jo, abych dopověděl s tou agritechnikou vlastně. Tak jsem tam ještě vlastně potkal jednoho Itala. Taky natáčí, jak jsme se tam pokeceli, tak tou mojí lehkou angličtinou pár věc jsme prohodili a bylo to hustý, no, potkat někoho prostě z takové dálky, z toho, koho sleduješ, koho, kdo sleduje tebe a s kým se znáš, no. Je to parádní pocit. To, že jsme hodili v 5:30, tak jsme se ještě zajeli v Německu do Mekáče, kde jsme si obě na jídlo, kámošovi nedonesli Big Mac a mi nedonesli dvě omáčky, no. Jako v Česku, to jsme taky, minule jsem si obě na taky a nedonesli mi hranolky. Tak samozřejmě to a tak mi to dali, víš, jo, ale taky zvláštní, že na to zapomenu, jako jo, je tam hodně objednávek, ale zapomněli na to. Tak jsme dojeli, domů jsem dojel někde kolem půlnoci, takže jsem si dal takovou krásnou 24. Je paráda, krásný, že jo. To docela dáváme dávku, no tady hnoje dost, takže dáváme velkou dávku trošku, no. Další kochanovský SO. Je se mi chtělo tahat takový dálky hnoj, jo. Drnca zrovna, tady to je nejhorší silnice, co tady je. To je hrozný, co potom je drnca tady. To nevypadá, že by to bylo z toho, z kravína nebo z ničeho hnuji. Má tlačka, no. Já jsem si to štěle ještě opláchl, vždycky to oplachuju, abych to neměl pak všechno najednou, protože to pak z toho mejte je hrozný. A navíc to nechci mít jak prase furt. Jsme to měli s Pavlem a už to je asi jak prase, no, ale tak co se dá čekat v těle těch, v tomhle tom humusu, že jo. Dnes ty nezávidím, až budeš mít to rozmetadlo.
vracejí. Hodíme to na dva dny do rovníka, ono se to aspoň trošku odmočí. Aspoň trochu. On tam ještě má záda. Technika to byla paráda, to se mi hrozně líbilo. Tak jsem se vlastně podíval znovu na toho Magnuma, na který jsme byli v září. Nová Puma tam byla od Case, nová Puma, což byla, co se mi hrozně líbí. Vlastně je tam propojení z toho Optuma masky, že jo. A prostě mi se to líbí. Některý, co jsem koukal na Facebooku, tak to haněj. Že se jim to nelíbí, že ta stará Puma byla lepší. Ale za mě je to paráda, líbí se mi to. To samé jako nový vzhledy John Deere. Jo, někdo to haní, někdo ne. Mně se to líbí. A stejně, až to přijde do Česka, jak ten Magnum, tak, nebo Magnum už asi v Česku byl. Je už byl v Humpolci, vlastně. No až to prostě bude jezdit po českých polích, jak ten nový John Deere, tak ten nový Case, tak se stejně o to všichni budou bít, aby to nafotili. Takže jako vždycky, každý to haní, ale pak stejně to každý bude chtít vyfotit, natočit. Jako Rostelmaš, ten taky byl pěkný. Ty kombajny, jako jsme fotili v ledě jednoho. Bylo pěkný, docela i pěknou práci to dělal ten Rostelmaš, takže nevidím důvod, proč to hanit. Takže za mě Agritechnika super. Určitě bych vám doporučil tam za dva roky jet. A nájezdí asi Techagro. Což tam pojedeme asi většina. A se zjistit, jak to bude pěkný. Co předvedou pěknýho. No, mokro pěkně, ale tak ono to aspoň nebude obejvá ostří na pluhu. Aspoň trošku vláhy, konečně po dlouhé době. Protože v loni bylo hrozně extrémní sucho teda. Ale to je to aspoň trošku lepší. Ještě aby ty myši trošku se zredukovaly, bylo by to dobrý. Protože ty myši, to je hrozný, to je něco neskutečného. To je fakt něco neskutečného, ty myši. To je trošku bordel, no, ale co se dá dělat, to se uklidíme potom. To jsme tady vozili v zimě tenhle hnůj, tak je už pěkně uleželej, ten je pořádný, už ten je dobrý. To jsem tady málo zakopal 110. Bylo řečeno, zkus to, byla zase ta pšenice, nebo zkus to, když to nepůjde. Já, pak tady bych měl nějaký trošku díry, jo. Ty prasáku jeden. Jo, já to tam srovnám, neboj se. No, ty neúčil jsem skončil, kurde, já mě vyrušil. Teď jsem zapomněl, co... Nějak ti to nejede, Pavle, nějak ti to nejede! Ty vole, když se tím zatáhá ruční brzy do píči! Hodí na vouhýnek trošku! Tam je jedeš krasou bruslení nebo co? Víš, doprava, doleva. A piruletu ne? Otočka.
Jeď. Jak mu to ladí s traktorem, viď? Jo, jo. Akorát by to mohlo mít trošku větší. Jo, no. Se po té louce nebojí jet rychle, jo? Tak teď by mázal pěknou díru. Já už nevím, u čeho jsem předtím skončil. Kurň, to je, nevadí. Ještě já bych jednu teda tohle, video ze Slovenska budou v prosinci. Hlavní video bude na Štědrý den, myslím. No tak plánu. A sezónu bych chtěl to 30. udělat. A ještě mám v plánu dělat Slovákia Turmix z Loňska. Někde kolem Silvestra taky. Abych to měl všechno vydaný a uvidím, jak se vám to bude líbit. Doufám, že se vám to bude líbit. Ten jsem vybral písničky na tu slovenskou tour. Myslím, že jsou dobrý. Tak uvidíme, jak se vám budou líbit. Já jsou vypalovačky. Přesně. Takže já myslím, že to pro tenhle farm bylo všechno. Pokud se vám farm líbil, tak nezapomeňte dát like, odběr, můžete komentovat, co vás zajímá, jak se ptejte, nebo nějakou kritiku, cokoliv. Sdílet samozřejmě taky, budu rád za sdílení. Nějakou otázku, jak už jsem řekl. A pokud máte zájem, tak na www.farfan.cz, bude to i napsaný a je bude odkaz v popisku, tak tam jsou vlastně pro fanoušky zemědělství trička, mikiny, košile, nálepky, peněžníky, různý suvenýry, takže určitě tam klikněte na ten web a pokud máte zájem, tak si určitě něco vyberte. Takže já se s vámi loučím a u dalšího fanlogu, čau!